Já si myslím, že těch možností moc nemáme. My jsme v letech budování socialismu preferovali český průmysl za první republiky a v letech následujících po roce 1989 jsme se vrátili spíše k lehkému průmyslu. Nicméně myslím si, že do budoucnosti tou oblastí, která nám může pomoci udržet si konkurenceschopnost, je oblast výrob s vysokou přidanou hodnotou. Takže my bychom se měli soustředit na vzdělání, na podporu vědy a výzkumu, na to, protože jsme malý národ, abychom zvládli těmi mluvit jazyky, kterými se mluví ve světě, to znamená minimálně dvěma světovými jazyky, abychom byli flexibilní, pružní, schopní měnit svoje nasazení po globalizujícím se světě a odcházet a vracet se. Česko se musí zaměřit na produkci s vyšší přidanou hodnotou, především založenou na intelektu, na vzdělanosti českého obyvatelstva, na naši tradici vzdělanosti, tvořivosti. To znamená, musíme se víc věnovat vědě, výzkumu, vývoji, což jsou věci, o kterých se mluví dlouhodobě. A tím směrem se také musí ubírat rozvoj našeho školství, příprava mládeže, motivace. Musíme se také více zapojovat v tomto směru do mezinárodní spolupráce. Myslím si, že v tomto ohledu má Česká republika jedinou možnost. Usilovat o vyšší postavení v globálních dodavatelských řetězcích, to znamená usilovat o to, aby česká práce byla využívána nejen pro svou nižší cenu, ale pro svou inovační schopnost. Aby jsme my byli dodavateli přidané hodnoty pro globální dodavatelské řetězce, které nikdy nebudeme řídit, ale musíme v nich mít lepší pozici. Já bych nejprve řekl, že zase nejsem úplně tak skeptický, nebo ani bych nenazýval úplně tu českou ekonomiku založenou na montovnách. A nebyl bych skeptický jako někteří mý kolegové v tom smyslu, že montovna se brzy vyčerpá. Myslím si, že jestli se vůbec někdy vyčerpá, tak to rozhodně nebude v nejbližších 5 nebo 10 letech. Myslím si, že skutečně česká ekonomika stojí na tom, že tady máme tu průmyslovou tradici. A myslím si, že bychom se neměli nějak snažit uměle téhle tradice vzdávat a snažit se uměle. Tím myslím rozhodnutím vlády nebo nějakých politiků, kteří vymyslí něco lepšího, uměle se toho vzdávat. Samozřejmě měli bychom se snažit rozvíjet i v jiných směrech, ale vůbec to nevidím tak, že bychom měli mít nějaké obavy, že za 5 let už tady ty automobilky nebudou a my, jestli do 5 let nevymyslíme něco jiného, tak to bude velký problém. Model montovna by mohl být vystřídán modelem butiková pasáž. Mám tím na mysli větší význam malých a středních firem, větší podíl malých a středních firem na růstu hrubého domácího produktu, větší podíl malých a středních firem na inovačním úsilí. Díky tomu se malé a střední firmy mohou stát atraktivními partnery nebo chceme-li atraktivním zbožím pro silné nadnárodní hráče.